Dámy a pánové, naším dalším hostem je Frank Thomas Grappl. Grappl a tlumočit bude Kristýna Maková, která podle brady se asi s Frankem zná delší dobu. Už jste se viděli, ano. Jste se viděli. Měli bychom říct, že Frank pochází z Nového Zélandu. Came from New Zealand. Ano. Dobrý večer. Ale jeho tatínek? Ano, můj otec z Brna. Je z Brna. Z Brna? Ano, ale moje maminka je Nový Zéland, morský. Maminka je z Nového Zélandu a tatínek byl z Brna. Ano. Brno! No a on utek v komunismu ještě, že jo? Ano, to je pravda. Dneska by utek jenom z Brna už. Možná. No a Frank tady vystupuje, že jo? Performing here in the Czech Republic. Ano. Poměrně často se sem vrací. Ano, pondělí konec. V pondělí je konec, jako vašeho vystoupení. Ne světa, jenom vašeho vystoupení. Řekne v pondělí konec. Ano. A opravdu. Teď jsem četl, že má plán, že by tady chtěl takovou vesnici nebo něco. And Jan wrote article about that you would like to make a Maori village here. Ano. Jo, to by mohlo být v Brně místo toho nádraží. Could be in Brno instead of the station. Proč ne? Jo. No a teďko vystupoval nedávno na koncertu Činasky, že jo? Ano, ano. A tam učí, on jako je nemluvnej, my tady mluvíme vlastně my dva jenom. You don't speak a lot, just talking to me all the time. No, není dobrý, no? Nebo dobrý? Dobrý. Dobře. Ne, ale že vystupoval a tam, on učí, no ne, chce si dostat k tomu, že učí lidi nějaký tanec, Frank? You teach people nebo takovej... some dance? Ano, haka. Haka. Tak kdyby nám mohl říct, co to je, a pak bychom si to tady s publikem dali, protože my je máme dneska už úplně na nitích tady. Co potřebuje Frank pro to? Máme tady kapelu, takže můžeme to podpořit hudbou. Jan, if you would join us, but first we would like to make you a part of us too. It doesn't just start with the talisman. On by moc rád, abyste se připojil, ale že bychom vás na to rádi ještě připravili. Já jsem porozuměl, jo. Jak dlouho by jsme se asi připravovali, jako, to znamená namalovat se, jako. Very quickly. Very quickly, jo. A few minutes. Tak pojďte, no. Dobře. Jde to umejt. No, když budete chtít, tak jo. No, kdyby to nešlo, tak... to tak bude líbit, že nebudete. No, kdyby to nešlo umět, tak je to moje poslední televizní vystoupení. No, začátek nové kariéry. Takzvaně haka na rozloučenou. Co jako Činasky, no. Tak, můžeme začít? Takže brada, prosím. To je brada. To je brada, ano. A, pardon. Omlouvám se. Jsem trošku nervózní, pardon. Nepuď to. Bych ráda, aby to vypadalo hezky, tak... No. Dobrý. Řepka se poprvé rozesmál dneska. To je dobrý, jako. Další debil na cestě. Vám, že se mi to povede líp. Jo. Se trošku třesou ruce. Já vám podržím ruku teda. Děkuju. Dobrý. Hlavně nevzdychejte, já se leknu ještě víc. Se pokusím být tiše.
Děkuji. Ne, že mě to vyděsí, že se něco stalo, že se mi propadla tvář. Nebo... Tak. Hezky. Dobrý? Dobrý. Díky. Dobrý? Aha. Tak jo. Super. No, super bych neřekl, ale dobrý. No. Co ještě potřebujeme? A já bych chtěl taky ty brka bažanti jako máma. Jako nebudu se svlíkat jako Frank. Vada byste chtěl. Jako. Ne, to ne. Já budu tady jako za Mauravany a on bude za Novozélanďany. Jo, jo. Tak, prosím, ještě tady máme pro vás. Ano. Jo, jo, co je to krásný, jo. Tak piju. Co? Piju, to je kolem pasu. To je tak... No a tak si to vezmu přes šatě. No nebudu se jí svlíkat přece. To nemusíte, já budu dáme přes pomoc. Jsem dneska naspíval písničku, teď si zatrsám a jdu si lehnout. Už to se mnou šije. Budeme školit a potřebujeme třeba bubny nebo kapelu, já bych chtěl kapela, ne? Do toho něco dělá. Band, they could help you. We would love that. Pomoc, prosím. No. Tempo, rytmus. Jaký rytmus? We'll show you first. Rhythm? Jo. Do you need my some to, rhythm? They could play? To ukážem rukou, ne? Znáte, ne? Blikanec. Mauří blikanec. So, první, put the same, prosím. Ano. První, first, we're going to raise our hands like this. It's the raising of the spirits of our ancestors. Of all the people. Mě to dělají ty ruce sami někdy. Mě taky. Takže to děláme na začátku. Dívejte se na to. Everybody to join everybody, us. Jo, to je oblíbený pokyn, everybody, jo. Zatřeste si s předkama trošku. Jo, prosím, nahoru, prosím. A postavte se, prosím. Aha, musíte se postavit. So first we're going to go první. And then I'm going to say, come on! Aha. Kamohu. Ano, ještě jedno. Kamohu. Výborný. A další. Hukana. Hukana. Come on! Come on! Come on! Come on! Yes, you! Yes,
se tam dopustil takového českého triku, když to neumíte, musíte to začít řídit. Mohla bych vám to trošku upravit jenom s dovolením, tak ano, perfektní. Frank Thomas Grappo! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanou, buď tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek, a mějte se krásně.